Ty bláho. Kdo pak má tady narozeniny? A pak táto chloze paní ještě máme. Kdo pak má narozeniny? Máme Julčo, kdo je má? Ty brďo. Paráda. Tady ten dědek má 10letou dceru. Bych možná mohl. Ty bláho, ta výstavka tady. No i 30letou. Hej, tetička, další tetička, samý tetičky. To je máma, jo? Krása. Ty brděho, hej.